Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto. Dělám grafiky Invecto, jsem jediný na světě a v Evropě. A když jsem jediný na světě, tak můj projekt nemá konkurenci. A aby můj projekt mohl být úspěšný a aby mohl prostě vypadat originálně, tak na svůj projekt potřebuju ty nejlepší dívky z České republiky. Toto je Anna Pohlídalová. Fotíme spolu už po třetí. To znamená, že Anna, tady Anička, bude vypadat hodně dobře. A vypadá hodně dobře. Určitě tady s Aničkou nefotím naposledy. Jinak Anička vypadá tak dobře, že dokonce byla i v soutěži několika soutěžích krásy. Je dokonce i tváří jubilejního Invecta 400, na které si vybírám jenom the best of best, prostě nejlepší z nejlepších. Já jsem tady Aničce chtěl moc poděkovat, že si na mě dneska udělala čas. Fotíme tady nějaké krystaly, které krystaly tak potom uvidíte v některém z videí, které budou po tomto videu, anebo na mých facebookových stránkách. Takže tady Aničce ještě jednou moc krát děkuji a jsem rád, že se mi plní můj tajný sen, že mohl fotit takto úžasné dívky, jako je tady Anička. Jinak Anička z dnešního focení je tak v šoku, že ztratila řeč. Popravdě já si ji ani nedivím. Lidi, tak se zatím mějte a ahoj. Ahoj.